kdy předvedl si dva velmi těžké zákroky. Jaké byly, zkus nám je popsat z tvého pohledu? Tak myslím, že hlavně byly důležitý, protože ten první bychom inkasovali do šatny a pak by to bylo pro nás velmi těžký a tam byla nějaká skrumáž po rohu, myslím, a necit hlavičkoval. Spíš reflexivně jsem tam nechal ruku a naštěstí pro nás jsem to vyrazil a druhá šance Necida. Tam byla nějaké nedorozumění mezi stoperama a přišla střela docela nečekaná, takže to jsem musel vyrážet. V závěru proti tobě šel Roman Květ a zkoušel to podobně jako před týdnem. Tušil jsi, že vystřelí podobně jako před tím týdnem na Martina Berkovce? Jo, tak trošku mi to blesklo hlavou, že protože vím, že on má skvělou kopací techniku a že to bude chtít dávat na zadní, tak jsem si tam už trošku udělal úkrok a naštěstí to netrefil tak dobře, že jsem mohl zasáhnout. Dneska bylo poměrně chladno, jak se zaříval v průběhu utkání? Spíš v té druhé polovině, tam už se to nestihlo. Je to tak, no, v první poločas na mě svítilo sluníčko, takže to nebylo zase tak hrozný, ale druhý poločas už tam byl stín a už jsem to cítil jak na nohách, tak na rukách. Ten mráz byl docela velký, takže jsem se snažil hodně hýbat, hodně prostě běhat a při tom zápase na to nějak nemyslíte, takže si myslím, že to bylo v pohodě. Dneska jsme udělali remízu, ale na druhou stranu udržel si nulu vzadu, tak jak se spokojím s tím výsledkem? Tak my jsme po dlouhé době udrželi nulu, takže za to jsem rád. Já osobně na druhou stranu měli jsme tam šanci velkou, myslím, že Dáňa. Takže jsme mohli brát i 3 body, ale myslím, že remíza spravedlivá a my, když doma porazíme Brno, tak ten bod bude mít velkou cenu. Jaký byl terén a jak moc ovlivnil dnešní zápas? Tak terén byl hodně špatný. Bohužel tady hrajou 2 týmy a je to znát a my jsme před zápasem už věděli, že to nebude žádný hezký fotbal, líbivý pro diváky a asi to tak vypadalo, že to bylo hodně soubojový, hodně nákupů a myslím si, že jsme se s tím popasovali dobře a ten bod bereme. Takže přizpůsobovali trenéři třeba ty pokyny na to hřiště tedy? Jo, určitě, protože jsme věděli, že oni taky nebudou nic velkého vymýšlet, že to budou kopat na Necida, takže tam měli úlohu stopeři s ním svádět souboje, což bylo těžké, ale podařilo se to a myslím, že dneska taktika byla správná.